Ano, další zběh zmykače. Další zběh zmykače, čekají na vás, musíte už tam mít. Jo, další, je tu další. Zase. Fajn. Ale nemusíš tam chodit, nemusíš. Už jdu. Musí jít. Můžeš? Čehaj, necháš s těma dětskama? Za chvíli se vrátím. OK. Nazdar. Ach jo. Jen za hamburger bych vraždil. Jsem taky udělal. Já jsem zběhl. Že další krysa z pasťáku. Já jsem zběhl z mekáče, ne z pasťáku, ale z pasťáku pocházím. Pane bože, WTF. Já jsem zběhl, protože já jsem měl hlad a mi nic nedali. O čem to mluví, sakra? Já vím, že jsem přísahal, že tam budu pracovat navždy v tom mekáči. Ale... Přísahu si porušil. Ale oni mi nedali najíst. Pane, prosím. Oni dělali hamburgery z nás. Prosím, že aspoň já nemám rodinu. Lord Nerd Strike z Ostravy. Musí se dozvědět, co budeš muset dělat se zběhama z mekáče. Jo. Tě odsuzuji k smrti za krádež hamburgeru v mekáči. Co to, že se zběhl, ne? Za to taky. OK. Sakra. Budí světlo! Pane bože. Pane bože. Jo, to budeš muset dělat, kamaráde. Ach jo, to je zase akce. Co budeme večer jíst, kide? Asi tě zežeru, pojď, smrade malej. Máš si hrát s panenkama? Ne, ty malej trans smrade. Tak, dnešní práce vykonána, jdu dělat svůj gaučing. Nemá dneska přijet nahoru Robert. My se zapomněl. Robert? A jo, ty malej kidy smrady, vile. Přijede Robert do prdele. No to zase všechno zežere, si nepřijede dřív, tak musíme dělat, ne? Jo, asi zežere tebe. Minulá zima, Víš? Teď na všeho zežral, pane bože, a vypil. To bylo hrozný. Já jsem si Je to tlustý debil, je to tak. Budeš si dát s panenkama? Mýma, jo? Ne? Ne, rozhodně ne. Já natáčím. Pane bože, co je to za kripla? Kůň. Prosím, nešuďte nás za to, že se netrefujeme do pusy, protože by to nebylo tak, nebo spíš není, že se do té pusy jako netrefujeme. A spíš jde o to, že všichni v jejich světě, tak tam jsou psychomluvci. Všichni. Jsou tam psychomluvci lidi a lidi. Možná i zvířata, to uvidíte. Jo? Takže nás jakože nešuďte. Jinak fakt jako si mě nepřejte.